povídání s profíky o české gastronomii. Vážení posluchači, vážení diváci, tak a dneska možná, že neznáte Romana Zajíce na první dobrou, nicméně znáte určitě Amici, což je koncept, za kterým Roman stojí, a já jsem se těšil, dlouho jsem se těšil, že tě tady budu moc vyspovídat. Ahoj, Romane. Ahoj, díky za pozvání. Ještě před začátkem rozhovoru my jsme se bavili o tom, že vlastně s tebou není moc podcastu. Není, no. Není. A já jsem rád, že tím naším podcastem to odstartujem, protože Amici si zaslouží, bych řekl, obdiv, protože děkuji. Když se člověk podívá, co máte za sebou, kde jste teďka, začali jste v roce 2010. Konec 2010, ano. A když se podívám na největší českou restaurační síť, která má 25 provozoven, ty jich máš, nebo vy jich máte, kolik teďka? Teďka jich máme 17. 17 provozoven máme. A konceptově to jsou Amici, a pak si říkal, že máte ještě jeden koncept, který jedete. No, máme koncept Amici, to je samozřejmě náš hlavní projekt, a já jsem vlastně začal teďka tento rok ještě další projekt, to se jmenuje Local Bakers. A tam vlastně se zabýváme trošku něčím jiným než jenom gastrem, tam víceméně prodáváme kvalitní řemeslný pečivo. Takže to není úplně gastro, ale je to vlastně o tom, aby jsme přiblížili lidem nebo zdostupnili lidem kvalitní pečivo, řemeslný, žádný průmyslový výrobky a podobně. Takže to je něco vlastně novýho, teďka od března, teďka budeme mít čtvrtou provozovnu, vlastně taky je to docela rychlovka. Lidi si to oblíbili docela, máme s tím zatím úspěch. Takže ještě se bavíme tady tímhle ještě. No, ty totiž sedíš na, bych řekl, megatrendech, jo, a já když pozoruju data, pozoruju 20 let v české gastronomii, tak ty jsi vybral, jakoby, jsi si vsadil na úplně ty správné karty, když to řeknu. A bouráš v mnoha lidech i v biznisu jako takovým to paradigma, že vlastně růst se nedá kvalitou, ale vy rostete kvalitou vlastně a jste postavení na kvalitě. Tak kvalita je u nás ten hlavní pilíř, na kterým to máme postavený. Vlastně v té době, když jsme začínali, tak bych to tady jenom upřesnil, my nejsme jakoby klasická restaurační síť, my jsme síť v podstatě, která je, nebo jestli o tom můžu říkat síť, asi už jo, která je zaměřena spíš na delivery. To bylo vlastně ten první krok, který jsme jako v začátku udělali, že jsme se chtěli spíš vydat touhle cestou. A na druhou stranu v té době, když jsme začínali, tak rozvoz byl pro ty lidi vlastně něco okrajového ještě. Nebylo to vůbec rozšířený, jak to je dneska. Dneska to má zase úplně jinou rychlost, jiný rozměr, než to mělo tehdy. Vlastně i s příchodem těch agregátorů a podobně, to se strašně všechno změnilo. Konec konců i s covidem, to se taky strašně změnilo všechno. Ale jo, my to máme samozřejmě zaměřený na kvalitu, máme to zaměřený hodně na vlastní receptury. Samozřejmě prodáváme produkty, které jsou teďka už dneska už mainstreamový, třeba burgery, že to, kdo si to aspoň občas nedá, jsou to výjimky, takže tak. Hele, a vždycky se ptám na to, jak se klube ten myšlenkový základ, jo, je rok 2010, teda spíš 2009, něco se v té tvý hlavě jako děje. Gastro jako nemá úplně nálepku jako suprovýho oboru, ještě tenkrát byli lidi, tenkrát vlastně jako Lukáš Hejlík možná už byl, já teďka přesně nevím, kdy on začal. Stop ani ne, nebo aspoň teda si to nevybavuju, že by byl. A jak vlastně ten zárodek Amici vzniknul? Jo, jednoduše z nějaké potřeby začít nějaký svůj vlastní biznis. Mm-hmm. Co vlastně, jsi dělal předtím? No, já právě vlastně vůbec nemám nějaký kuchařský background, nebo jak to říct v podstatě. Gastro background, ano. Ale chtěl jsem začít něčím podnikat a přišlo mně, že tohle je takový obor, kde je docela dost prostoru ještě. Mm-hmm. A na druhou stranu, řeknu to teďka upřímně, úplně neměl jsem tehdy žádného mecenáše, investora a podobně, takže... Začal u rodičů v garáži, víš? Mě bylo 24, doslova v garáži jsme vlastně začínali. Pamatuju si, že první hnětač na těsto jsme měli u našich v garáži, takže bylo to dané tím, že fakt jsme neměli finance za začátku na to rozjíždět něco obrovského, nějakou velkou restauraci a podobně.
takže jsme se rozhodli začít něčím menším, co jsme si říkali, že ten rozvoz je, že je to v podstatě potřeba jenom nějaká kuchyň, dobrý suroviny a auto prostě, kterým se to rozveze. Samozřejmě to jsem byl na omilu vlastně, jak už mnohokrát za těch vlastně 12-13 let, co to dělám. A říkal jsem si tehdy, že je, že mě byl marketing, bavil mě představa vybudování nějakého brandu, protože tehdy fakt jsem vnímal, že ty restaurace jsou vyloženě, nechci to, jako nemyslím to vůbec nějak ve zlým, ale prostě jsou to hospočtí, kteří prostě to dělají, dělají to dobře, někteří to dělají méně dobře a tak dál, ale moc takových jako brandů, který by i vizuálně zaujali nějak, tady nebylo a nebylo na to potřeba prostě za začátku 10 milionů. Jo, byla to nějaká menší částka. A co je tvůj background vlastně? Já vlastně jsem dělal, studoval jsem obchodní akademii, pak ekonomku, tu jsem teda nedostudoval, takže vlastně v gastru jsem byl nepolíbený, ale tak jsem se říkal, že se to všechno naučím prostě za běhu. A měl jsi nějaký předobraz? Klasika byla nějaká inspirace ze světa, že jo? Nebo něco, nebo ekonomický model, jako ve 24 asi si neudělal úplně jako... Když to řeknu, tak vlastně to, co mě na tom nejvíc ze začátku zaujalo, je vlastně podnikání formou franchisingu. Uh-huh. A v té době franchising byl ještě vlastně na tom mnohem, řekněme třeba hůř, než je dneska vlastně. Strašně moc lidí ani nevědělo vlastně, co to franchising je. Já jsem to znal hlavně, že jo, prostě z klasiky, z McDonaldu. Ti postavili obrovskou síť, že jo, vlastně franchisovou. A pak ty další značky, Pizza Hut a podobně. A říkal jsem si, že to je ta cesta, kdy bychom se mohli rozšířit do celé republiky, případně kam to až půjde. Aniž bychom se v podstatě museli vydat peněz. Jako finančně úplně, vlastně by to stejně nebylo asi jinak reálný, pokud prostě nemáte za sebou nějakého velkého investora nebo něco. No něco a takovýho. Z těch 17 je kolik franchise? Teďka vlastně jsou všechny, kromě dvou, vlastně jsou franchisoví. Jo, takže si držíš tu první, tu master? Jo, máme takovou základ, máme takovou první, vlastně největší franchise původní. A pak máme vlastně pobočku teďka aktuálně ještě z Ostravy, jinak jsou to všechno. No. Franchisový koncepty, no. Pobočka. No a učil jsi se to za pochodu, nebo jsi měl nějaký muster, protože jako, aby si prodal franchisu, tak musíš mít dobrý prezentaci konceptu, musíš mít procesy svázaný, musíš mít jako přesně daný receptury, musíš mít jasně daný, popsaný všechno. Já jsem tu měl Reného Millera, že jo, z Fancy Fries, takže, takže jako už jsme si ty franchisy dotkli, ale máš pravdu v tom, že v Čechách to není až tak úplně políbený, trošku to dělá Ambi, ale to není úplně franchisa. Je tam, dobře, jako to je trošku jiná struktura. Tak jak jsi to poznával, ten svět těch franchise, jo? Jak jsi na to šel? No, já bych řekl, že jsme na tom šli prostě pokus omyl. Spíš se nám stávalo to, že vlastně, jak jsme to začali dělat, musím říct, že se nám začalo poměrně rychle jakoby dařit, ač té konkurence opravdu tehdy nebylo tolik, jak dneska. Ne, že by nebyla, jakoby určitě byla, ale nebylo i tolik a lidem se to hodně líbilo. Líbilo se jim to název, líbilo se jim to prostě, jak to vizuálně působí. A ten koncept se těm lidem fakt jako líbil s tím, že nás začali sami oslovovat. Okay. Byli to samozřejmě z začátku hlavně z rad známých, známých a podobně. Jako dej mi franchízu, jako, že sami přišli. My jsme vlastně tehdy ještě ani nenabízeli franchízy, ale už tehdy za náma chodili lidi a říkali, tyjo, to se nám líbí. A co to bylo za lidi? Odkud se brali? No říkám, jako to, kámoši prostě. Jo, byli to většinou kámoši nebo známí známých a vlastně takový užší okruh jakoby lidí kolem nás. A jak jsi na to šel teda, že jsi dodal první franchízu? Protože tam musíš mít těžkou smlouvu, musíš mít jako jasně, ty procesy. Jasně, jasně. Všechno jsme si to museli vyšlapat od nuly, protože jsme vlastně neměli nějaký znalosti vlastně vůbec toho právního backgroundu vlastně toho, jak to má být, takže jsem si prostě našel nějakou advokátní agenturu vlastně, která se zabývá nějakým způsobem franchisingem, takže jsme si dali nějakou schůzku, probrali jsme to, udělali jsme smlouvu, myslím tehdy na naše poměry poměrně drahou, ale zase kvalitní a tu jsme stejně celou potom překopali v průběhu roku, protože jsme zjistili, že tam stejně x věcí chybí a postupně jsme zjišťovali, co by tam mělo být, nemělo by tam být, co vlastně nám tam chybí, jo, ale de facto to se mění
stále, jo, to je věc, která, jak se mění ten trh, tak se mění různý požadavky na tady ty věci. A první franchisán byl vlastně můj kamarád, teďka si uvědomuju, který byl neodbytný. A nakonec vlastně jsme se domluvili a vlastně do tečka už má vlastně ty franchise 3. Hezky. Což je vlastně něco, s čím jsme do toho šli, aby ty lidi, aby neskončili u jedné a naopak, protože je rozdíl, pokud spolupracuješ s někým, kdo začíná úplně, nebo kdo už má v tom nějakou zkušenost a už ví, jak to chodí, tak je to prostě pro všechny strany mnohem jednodušší to pak rozdělat líp. Samozřejmě jsme se hodněkrát i spálili, že to třeba bylo s někým, kdo od toho měl jiný očekávání než my, protože ta realita toho podnikání v gastru je opravdu jako surová, náročná a lidi kolikrát fakt neví, do čeho jdou. Hmm. Pro někoho je to fajn, někdo se otrká, někdo získá zkušenosti prostě a už se naučí se v tom pohybovat. Pro někoho je to až tak moc stresový prostředí, že vlastně pak zjistí, že to není ani pro něho. Takže měli jsme různé zkušenosti. Takže jsi musel kupovat i nějakou zpátky? Ano, jo, něco se nám takového stalo. Ale vlastně do toho covidu vlastně jsme takovou zkušenost neměli. Až ten covid nám to trošku otočil, protože do covidu vlastně to byl ten rok, myslím, 2019. 2020 byl covid. 2020, jo, takže 2019 byl ještě... Nezapomenu. Jo. Do roku 2019 jsme otevírali několik poboček nebo franchise ročně, ale ten covid nám to trošku zařízl. Ostatně jako asi... 12 poboček? Ne. Několik poboček ročně. Jo, myslím, že jsme měli 4 nebo 5 za rok, to jsme zvládli. Ale teďka je to už spíš tak, že ty franchisanty nebo ty potenciální zájemce o ten biznis náš si spíš víc vybíráme. Víc jakoby dáme teďka na to, kdo to je, co to je, jaký má zázemí, jaký má zkušenosti. A už jste aktivní nebo pořád jste pasivní, třeba kdo přijde? Teďka jsme spíš pasivní. Jo. Teďka se spíš zaměřujeme na produkty, zaměřujeme se na to, aby ten biznis byl stabilnější, protože ten covid nám fakt s těma kartama hodně zamíchal. A pro vás ten covid možná znamenal jako o něco lepší situaci, než pro ten standardní gastrotech, ne? Když jste byli zacílení na rozvoz. Ten začátek toho covidu bylo samozřejmě jak pro všechny asi gastra nebo pro všechny lidi takový vyděšení, co vůbec bude, protože jsme nevěděli, jestli nás zavřou, nezavřou. Restaurace konec konců vlastně byly zavřený. A rozvozy teda nakonec vlastně zůstaly otevřený, takže pro nás to byl takový docela dobrý impuls, až mě bylo líto samozřejmě ostatních, protože neberu to tak, že bych je bral všechny jako konkurence, ty ostatní, ale spíš jako mám tam takovou nějakou sounáležitost s nima. Fandím jako každému, kdo to dělá nějakým způsobem dobře a snaží se. Každopádně teda nám nezavřeli a ten trh nebyl připravený na takovou poptávku v podstatě toho rozvozu, protože to opravdu předtím byla úplně jiná hra. Nám to teda na začátku pomohlo hodně a samozřejmě potom se ta situace dál vyvíjela a najednou restaurace, které bych v životě neřekl, že budou rozvážet, začaly rozvážet, začaly vznikat další a další různý podniky, které se zaměřovaly vyloženě na rozvoz a hodně to ten trh jako změnilo. A to pozoruju vlastně i doteďka, že pak období před covidem a po covidu je zásadně jako rozdílný. Jo. A před covidem rozvoz, to ještě nebyl asi Volt, dáme jídlo už asi, jo? Dáme jídlo bylo. Dáme jídlo bylo, ale vlastně jak jste vy budovali ten rozvoz, jo? Jako, my jsme vlastně... I ekonomicky, jo? Protože ten rozvoz, proč hodně restaurací nerozváželo, bylo prostě ekonomika, jo? Jak jste vlastně vy zvládli ten model ekonomicky, nebo jak jste to vybudovali? My jsme vlastně trošku byli rozdílní, protože já mám vlastně 3 společníky, 3 kolegy a vlastně nejsem v tom sám určitě. A každý jsme hodně, hodně jiný. Mám vlastně jednoho kolegu, nebo 2 kolegy, s kterými jsme se vlastně spojili. Dřív měli vlastně designovou agenturu. Takže marketingově schopní? Takže marketingově určitě schopní, nadaní, každý na něco jiného. A jeden z těch kolegů, Ondra, tak ten je nabitý ajťák, takže díky němu vlastně jsme šli cestou vlastního softwaru, což vlastně byla tady
vlastního softwaru na, na online prodej? Vlastního nebo i třeba zprávy firmy? Nebo... Z vlastního softwaru vlastně na pokladní systém. Fakt? Až na takhle, vlastní, jo? Máme vlastní systém na data, vlastně statistiky veškerý. Neměli jsme nic vlastně cizího, co bychom si koupili, pronajali a platili nějakou licenci, protože jsme vždycky narazili na to, že nám tam něco chybí. Wow. Takže jsme udělali zásadní krok dneska z pohledu zpět. A to byl zásadní krok, protože vlastně jsme se vydali na dlouhou cestu vyvíjet něco vlastního. A je to prostě náročná věc, hlavně finančně. Já vím, o čem mluvíš. My jsme si vyvinuli vlastní systém na řízení firmy. Jako, takže to je... Takže to víš, to je to náročí. Takže vím, o čem mluvíš. Ale zase na druhou stranu nám tyhle data dali hodně velký nadhled vlastně, což právě naopak, jak jsem říkal na začátku, si myslím, že ti restauratéři nebo ti hospodští, prostě, nebo jak to říct, se o to až tak nezajímají, zajímají se o vaření, prostě aby to jídlo nějak chutnalo, nějak vypadalo, aby ho dokázali nějak prodat, ale nezaměřovali se úplně na takové ty jednotlivé složky těch nákladů, které tam prostě jsou. Takže my jsme si to dokázali od začátku dobře spočítat, což nám dávalo jakoby nějakou výhodu, bych řekl. Jako bavíme se o roce 2011, 2012, kdy fakt ta doba byla úplně jako jiná. Nebyla tady dotykačka a tak dále, různý další systémy, které prostě už dneska vám dokáží ty čísla ukázat. No. Takže vlastně my jsme šli teda cestou sami z vlastního systému, který vlastně do dneška si vyvíjíme, máme vlastně programátory, kodéry vlastně, kdy jsou zahlcení vlastně požadavkama, co už bychom tam potřebovali změnit a to nám vlastně dalo nějaký jakoby nadhled na ten biznis i ten ekonomický, že nám to dalo nám to tu možnost vůbec jakoby být franchisovej v podstatě taky, protože ti potom další partneři, co přišli a brali si naše provozovny, tak pro ně to bylo potom nejjednodušší jako dostat se do nějaké ekonomiky, vůbec si to nějak představit a tak dál, což je samozřejmě v gastru strašně důležitý. Kolik je franchisový poplatek, jestli to můžeš říct? Nebo jak je ta konstrukce toho franchisovýho... Konstruktu. To je taky věc, která se samozřejmě jakoby nějak jako vyvíjela. A z začátku jsme to měli tak, že jsme vlastně měli nějaký franchisovej poplatek jako za licenci. OK. Jako každoroční nebo jednorázový? Jednorázovou vlastně licenci, kdy vlastně toho franchisanta zaškolíme celkově do toho biznisu, protože byli to vždycky lidi bez gastro zkušeností. A ta byla v řádu 100 tisíců třeba? A ta byla v řádu 100 tisíců. S tím, že tam bylo vlastně i vlastně propojení do toho softwaru, zaškolení, přidání vlastně všech know-how vlastně složení, jak je používáme, jak to děláme všechno. Jo, takže to je nějaký taky základní balíček, který vždycky ten franchisant dostane a pak vlastně je tam nějaký poplatek z obratu v podstatě, který něco jde na marketing, 2% jde na vývoj toho systému a na marketing a 5% jde jako na další vývoj firmy. Takže 7%? Takže je to 7%. Z čistého obratu? Z obratu, ano. Z čistého anebo bez DPH? Z hrubýho obratu. Z DPH. Z hrubýho obratu. A z toho vlastně se potom dál vlastně financuje celá společnost. Právě tehdy vlastně jsme i začali se zajímat mnohem víc o marketing, o tady tyhle věci, protože v té době to byl taky v plenkách, bych řekl. Takže se nám to docela rychle rozjíždělo. My jsme teda měli ještě do toho vlastně tu agenturu, kterou jsme teda museli ukončit, protože na to už nebyl prostor čas, takže jsme se rozhodli, že ta společnost se ukončí. Do toho byla ještě další společnost, vlastně úplně mimo gastro, kde jsme se zabývali vlastně prodejem, jako úplně vlastně to z jiného soudku. Ale taky zkušenost, měli jsme pobočku tady v Česku i ve Švýcarsku dokonce, potom vlastně dělali jsme chytrou zeď. A tu jsme teda prodali vlastně těsně před začátkem covidu, kdy už jsme na to prostě neměli čas. A jenom jednoduše byly to nátěry vlastně na zeď nebo kamkoliv, náhrada za whiteboardy, flipcharty a podobně, které se dalo psat od stropu na zem. Takže pro IT firmy jako je Avast a podobně, ty to brali velkým, takže tímhle jsme se bavili ještě mimo to. Ale pak už taky na to nebyl čas, takže pak už jsme skončili vlastně pouze u toho Amici. Vidíš, to bych skoro řekl, že ty chytrý zdi jako možná byl lepší podnikatelský nápad než gastro, ale vy jste viděli tu možnost nebo tu budoucnost gastru. Ono taky se to začalo hodně potom měnit
rámci zase toho covidu, když se zmiňovaný 150krát, pak přišly firmy na home office a podobně, takže ta poptávka jako prostě primárně poklesla, takže nakonec jsme byli docela rádi, že jsme z toho vyskočili, ale firma funguje dál a má tu jiný majitel, ale funguje to. No ty jo, takže multi záběr na začátku, pak plný záměr na tohle. A popiš mi trošku ten vlastně proces jako toho franchisování. To znamená, když dostanu zájem, za jak dlouho mě pustíte jako k sobě a samozřejmě stavba restaurace, jako, nebo restaurace bistra, nebo toho výdejního místa, to je otázka stavby, že jo, takže několik měsíců, ale jak ten proces vlastně jste si udělali, aby byl pro vás jako efektivní? My máme vlastně tři formáty toho biznisu. Nejrozšířenější formát, co máme, tak to je vlastně delivery plus výdejní takový místo. A zrekapitulujme. Pizza, burgery, snacky, vlastně, saláty. Teďka už děláme wingsy. Wingsy. Saláty, ty už neděláme. Už neděláme. Chtěli jsme to trošku zúžit na nějaký takový sortiment, který jako je víc blížší těm našim zákazníkům. Saláty úplně nebyly to, co by ti zákazníci chtěli, takže ty jsme postupem času vyřadili, pouze kromě koleslavu, který děláme. Ale je to tady pizza, burgery, snacky. Jo. Snacky různý vlastní, co si děláme. A teď tě vrátím k těm třem formátům, že jsem tě rozhodil. Ten jakoby nejvíc formát, co máme, tak to je formát vlastně delivery a bistro, malý, ale ne jako na sezení, ale víceméně na stání. Takže takový jako takže otevřená jako dark kitchen. Takže jo, tak něco dá se říct, je to taky i výdejní místo v podstatě. Tady těchto provozen máme nejvíc, pak máme delivery bistro, kdy už tam ty provozovny mají místo na sezení, takže ten zákazník si to může sednout. A třetí formát je pouze delivery. Super. Kolik uděláte pic ročně? Celkově? V řádech? Nebo burgeru? Nebo obu? No. Tak to je zajímavá otázka. A nebo tak to schrň na jednu restauraci, průřezově. V těch třech formátech. V té nejmenší? Takových asi 50 tisíc pic, dejme tomu, uděláme třeba měsíčně. 50 tisíc pic měsíčně v tom nejmenším formátu. No, ale když to vezmu jako na tu síť. Na tu síť. Mm-hmm. Na jednu pobočku. Dobře, na jednu síť. Možná měsíčně. 60. 50 až 60 tisíc pic. Super. Musím teda říct, že ty čísla byly lepší. Teďka jsme v období trošku stagnace, protože ten trh se jako změnil, trošku se ochladil. I vlastně vlivem toho, co bylo s těma energiema a podobně, kdy to mělo být na cenu. Takže myslíš o poptávka, že jakoby host se proměnil, že se jako méně objedná, prostě méně objednávají, než objednávají. Já bych to teda ještě dokončil, pak bych se k tomu možná vrátil. Potom samozřejmě třeba pro polovina zhruba potom tady to množství je v burgerech a třetina třeba z toho zase jsou ty snacky. Okay. Takže my jsme vlastně i změnili hodně to portfolio těch produktů, které jsme nabízeli, protože jsme fakt z začátku dělali pouze pici. Z začátku jsme byli pouze picový provoz. Zkoušeli jsme další věci, ale prostě to hlavní bylo a pici. Pak jsme přidali burgery. Ty se nám strašně osvědčili, protože tehdy vlastně burgery nikdo nedělal skoro. My byli v Brněm snad dvě restaurace, co dělali burgery. Teď je burgerová manie, no. No, to byly takový ty burky, jak má Penám, takový prostě. To teďka nemá s těma burkama, co máme, žádný jako společného. Ale nikdo nic jiného nedělal, takže se to, a lidi byli rádi, že vůbec, že nějaký burgery jsou. Fakt si pamatuju, že ty burgery prostě vůbec se nedělali. Fakt jsme byli druzí, tuším, v Brně, kdo to dělal. To je hustý. Ale byla to velká změna, protože že lidi to znali z Měkáče a podobně. Aha. Ale bavilo je to, takže ty burgery nám taky hodně nastartovali ten růst potom. A časem jsme se přizpůsobovali spíš tomu zákazníkovi, že ty lidi chcou ještě něco, ještě něco menšího, k si k tomu vzít. Jo, ty snacky, různý hranolky se čedarovou nějakou máčkou a podobně. A to se nějak vyvíjelo a teďka vlastně je to tak, že samozřejmě hlavní produkt je stále ta pizza a ty burgery, ale ta, jak se ptal, ta změna toho zákazníka došla
vlastně ve spojení i s těma s obrovským nárůstem agregátorů, což tady taky dřív nebylo. Jasně, Volt dáme jídlo. Takže vzniklo tady první dáme jídlo, pak tady vznikl, myslím, Volt a podobně. Jo. A vzniklo tady vlastně po covidu s neuvěřitelným množství dalších různých podniků, co dělají rozvoz, takže... A co dělají burgery? Co dělají burgery? Tady hodíte shooter nebo kámen a tady fitte pizzerku nebo burgerárnu, takže teďka je to, ta doba se hodně změnila. Na druhou stranu, na jednu stranu bych řekl, že je to dobře, protože ten zákazník má potom jednak má větší výběr, ale zlepšil to kvalitu. Jako obecně zkoušíme různý burgery zahraničí, v Rakousku, Německu, v Slovensku a podobně. A jakoby myslím, že Česko je na tom z hlediska jako burgeru jako hodně dobře, protože málo kde si dá člověk takový burger jako nás. Říkám, že jako dřív to vůbec jako nebylo. A ty mě utekl, co jsem chtěl říct dál. No, hele, já tě přehodím, ještě jsme možná nedopověděli, vy děláte, když si ty agregátory si zmínil, tak vy jste dělali ten rozvoz primárně jako vlastníma silama. Jo, to se stalo vlastně. Takže ty agregátoři děláte furt vlastníma silama rozvoz? My jsme vlastně strašně dlouho měli jenom vlastní rozvoz, vlastní systém, to znamená, že zákazník přijde na naše webové stránky, případně si zavolá a objedná si od nás a my mu to prostě doručíme, máme vlastní delivery. Vlastní auta, vlastní kuriéry. Žádnou externí službu jsme nevyužívali roky, jako ještě donedávna v podstatě řeknu, že jsme i odolávali tady těm tlakům, těm agregátorů. Těm provizím. My jsme jako jedni z mála vlastně, přesně tak, provizím. Jako jedni z mála jsme vlastně vůbec nebyli na dáme jídlu a nebyli jsme nikde. A co vás přinutilo skočit do té postele? No, bylo to asi chování zákazníka. Samozřejmě pro člověka je jednodušší kliknout si do nějaké aplikace. Mm. Teďka absolutně je to úplně jiný, než to bylo dřív. Teďka, když si rozkliknete nějaký Volt, dáme jídlo Volt a podobně, tak hnedka tam na vás vyskakují slevy zleva zprava. A je jedna skupina zákazníků, která podle mě jde hlavně po těch slevách. Na druhou stranu... To mluvíš o Brnu i jako třeba jako celá Česká republika? No já myslím, že hlavně Praha teda. Hlavně Praha. Hmm. Aha, tak k tomu se dostaneme ještě. Myslím si, že vůbec jako největší záběr těch agregátů je v Praze. Oproti i Brnu, kde stále jako to máme třeba kolem 50%, tak v Praze to máme k 80% víc procentům. Přes agregátory? Hmm, přes agregátory. To je hustý. Ale v ostatních městech se držíme jako podobně jak v Brně, ale ta Praha je opravdu tím specifická, že tady ti zákazníci jdou spíš po těch aplikacích, kde si prostě vyberou něco, co jim zrovna se zobrazí na displeji a podle toho objednají. No a nejseš pod tlakem, protože to jde o kvalitu, na těm agregátorům jde o kvantitu a když to řeknu, jako boj s levama, to neúplně jako nejde jako spolu. No není to něco, trendy, co bychom takhle chtěli dělat. Rozhodně jsme nechtěli nikdy ani cestou z těch slev, protože samozřejmě ta sleva se někde musí jako promítnout. Hmm. Buď se to projeví na kvalitě personálu, na kvalitě jídla, nebo na ekonomice, což taky jako samozřejmě není jako... Otázka, jak dlouho je to udržitelný, záleží, jak kdo má nastavený marže a podobně tyhle věci, jaký má náklady. To už je potom víc jakoby do financí, ale myslím si, že jako je to prostě takový trend a těžko se proti němu vlastně bojuje. Je to vývoj, když se podívám i do fakt do zahraničí, tak prostě tyhle agregátory tam jsou ještě víc masivní je to. No a ty ses dotknul teda Prahy, jo? Takže ty vlastně jako jeden z mála gastronomů nebo poskytovatelů gastronomické služby. Tak můžeš jako vzít Brno, můžeš vzít Prahu, můžeš vzít Cihlavu, Hradec, ne? Kde to všude máte ještě jako... Olomouc, Zlín, jo. Tak prosím tě, popiš mi trochu ty města jako nějak profilově. No řekli by, že každý to město je specifický. Určitě to není stejný, rozhodně to není třeba stejný Brno jak Praha, ale není to stejný i Ostrava, nebo třeba menší provozovna na Vysočině, Výhlavě, co máme. To chování těch zákazníků je specifický v každé, bych řekl, lokalitě. Jednak třeba v porovnání v chování těch, s těmi agregátory. Takže řekli bych, že v těch větších městech jsou ti zákazníci spíš
jak se to říct, nějak škaredě, ale míň loajální vůči té značce. Jo, přeskakujou prostě z květinky na květinku. Je tam i ta nabídka samozřejmě širší než někde jinde. V těch menších městech spíš je ten zákazník podle mě zvyklý na tu značku, kterou má rád, mají oblíbenou a na základě toho si prostě vybírá. I ty položky asi, že jo? I ty položky, přesně. V těch větších městech je to tak, že prostě je ten trh přehlcený trošku, aj bych řekl svým způsobem. Řekl bych, že vůbec těch gastroprovozů je teďka tolik, že vlastně ten zákazník možná ani už neví, od koho si objednal, přes ten agregátor. A z jaký dark kitchen to vzal, že? Jo, to je druhá věc, že vlastně ono to třeba vyrábí všechno na jednom místě, kolikrát jenom to má jednu nálepku. Jo, tak my to neděláme samozřejmě, my se furt snažíme prostě držet tu kvalitu, držet ty základní principy, prostě na čem to máme postavený, což je fakt ta kvalita. A vlastně nějaká receptura, máme pici vlastně, který jsme si sami vymysleli, máme burgery, který jsme si sami vymysleli, vlastně děláme si vlastní omáčky, takže jakoby máme hodně nějaký unikum v tom, není to taková klasika, že děláme to jak všichni ostatní. Časem si myslím, že se docela, hlavně teda v Brně, kde máme vlastně 6 provozoven, se vyvinulo i to, že asi jsme za to i rádi, že něco vymyslíme a pak se to rozjede. Pak se to rozjede i vedle. Pionýři. Jo, tak to nás baví, to jako asi to jasně neřešíme, ale... No a marketingově je to těžký, ne? Jako v tím, jako když jste jedna kluk, máš tam ve firmě kluky z marketingu, tak jak bys teďka popsal současný jako must have, nebo takový ty prostě co se musí, nebo jak jako to musí být challenge, ne, z pohledu marketingu teďka, možná největší, ne, pro vás? Já myslím, že se to hrozně se to zase proměnilo. Když jsme začínali my, tak marketing ani jako, marketing byl letáčky třeba byli, marketing. Jo, ale u vás si už člověk mohl, jo, vlastně já jsem vás začal sledovat od té doby, kdy jsem si mohl koupit skoro pizzu přes Facebook, jo, nebo prostě jo, jako jo. Strašně rychle jste absorbovali my tyhle ty nový... My jsme vlastně byli první, kteří vlastně začali využívat tak funkci chatbota, kdy si vlastně klikneš na Messenger, dáš tam ikonku pizzy nebo burgeru a už ti to vlastně, je to vlastně jediný úkon, který musíš udělat k tomu, aby si objednal jídlo. Takže to jsme jako zavedli jako úplně jedni z prvních. Funguje to tak, že už tam máš definovanou v podstatě nejoblíbenou pizzu, adresu a tak dále, že máš kuň na pizzu, otevřeš Messenger, klikneš na ikonku pizzy, dáš odeslat a máš objednanou pizzu. Jo, ty. A pak vlastně i třeba trackování objednávek. To jsme asi taky v tom byli první. Trackování. Kdy vlastně si objednáš jídlo a vidíš, jaký jede na mapě, za jak dlouho bude u tebe, kde právě kuriér je a kdy přijede. Jo, tak to bylo taky dobrý, to lidi bavilo určitě, protože to tady nebylo. Teďka už si myslím, že to je taková klasika, že, nebo ne klasika, ale už je hodně provozů, co to dělá, nebo samozřejmě prostě zase zpět k těm agregátorům, tak ti to taky mají, že všude. mnoho z restaurátorů to nedělá ani teďka, jako jo. Je to tak, myslím si, že to není úplně nutný, na druhou stranu, aby to každý dělal, je to fajn, když ty restaurátory se jako soustředí na tu svou práci, protože zas marketing je to široký pojem, je potřeba k tomu zase nějaký znalosti, takže to zase stojí peníze a tak dál, takže jako je fajn, že restaurátor se jako zabývá vyloženě tou svou činností na druhou stranu. Ale je to podnik od podniku. Takže vlastně, když bych to shrnul tu vaší dráhu. Velký rozjezd, unikátní marketing, nové technologie, systém, franchising, pak COVID. V COVIDu se to zatřepalo všechno. Po COVIDu příchod agregátorů, konkurence, náročnější to je možná teďka z pohledu toho, jako být vlastně tím jako profilovější. No a kam teda jako zhlížíš do budoucna? Co je teda teďka, co myslíš, že vás čeká do budoucna? No možná to souvisí i trošku s tím, to se stalo předtím, vlastně co vůbec je Mazdev nějak k téhle době, nějaký marketing a podobně. Dřív to byl Google a podobně, PPCčka a tak dál. To asi funguje nějakým způsobem pořád. Teďka samozřejmě se vším otřásají zásadní sociální sítě. TikTok a... TikTok. Ten já nemám, přiznám. Ani to neplánuju. Já ho musím mít kvůli dětem, ale prostě tam nechodím. Možná mi to taky čeká.
Ale Instagram tím strašně zamával, zamával tím ten TikTok. Facebook bych řekl, ten, ten už jako je trošku v ústraní. Ale asi být cool prostě nějakým způsobem pro ty lidi. Aha. Být cool prostě pro ty, když řeknu influencery, kteří musí říct, že seš jako dobrý, že to bylo zajímavý pro třetí. Ale mě ta mladá klienta na to hodně slyší. Ta se hodně proměnila. Ta se hodně proměnila, ti to hodně sledují, takže až neuvěřitelně, co to dokáže jako dělat. Na druhou stranu není to vždycky tak, jak se to tváří, že? Aha. Takže pokud člověk, co podniká v gastru, podle mě chce být daleko úspěšný, tak musí se hrozně rychle jako vyvíjet. Nesmí jako zaspat, protože jakmile se člověk, jakmile člověk zaspí, tak mu jede vlak a už se to těžce dohání. Mm. Takže nás čeká prostě pořád to stejný dokola. Vnímat, co se děje, vnímat ty trendy, dělat tu svou práci, ale stále dobře, používat za nás stále kvalitní suroviny, nepodlíhat tlakům jako na ceny, a aby jsme používali třeba levnější suroviny, to tímhle směrem zásadně jít nechceme. Aha. Bohužel to má vliv potom na toho koncově zákazníka v tom smyslu, že ten produkt už nestojí to, co stál. Uh-huh. Stojí mnoho jakoby víc než, než dřív, prostě to tak je. Na druhou stranu jsme se o tom bavili, podle mě ten zákazník, pokud si chce objednat něco k jídlu, uh-huh. a chce něco kvalitního, z dobrých surovin prostě, a chce ještě, aby mu to někdo dovezl, tak prostě si ho musí zaplatit. Mm-hmm. Pokud chce samozřejmě něco, kde ta kvalita je třeba horší, tak tam může, může jako určitě ušetřit. No. My samozřejmě prostě jdeme tou první cestou. Kolik vlastně chceš mít jednou provozoven? Takový první cíl, co jsme měli, tak bylo pokryt všechny větší města, a město beru třeba od 50 tisíc obyvatel, takže měli jsme to napočítané na nějakých 50 provozoven, co my jsme tady chtěli. S tím, že samozřejmě ještě už jsme to několikrát řešili, vlastně před covidem už jsme otevírali malém v Bratislavě. Takže vlastně i za hranice? Za hranice, bereme Slovensko za hranicema, takže i za hranicema. Bratislava teda. Tam nám to teda nevyšlo díky tomu covidu, který vlastně tehdy začal, když už jsme vlastně byli ve finále téměř. A chtěli jsme jít i ven. I do obchodních center chodíte, nebo ne? Obchodních center vlastně jsme pouze v jednom, v Praze, vlastně na Bořislavce. Aha, aha. Ale možná je to hudba budoucnosti, protože i ten rozvoz, jak jsem říkal, jak hrozně nabobtnal, fakt těch rozvozů je strašně, strašně, strašně moc, tak nás i láká možná myšlenka dostat se k těm zákazníkům jako blíž. Uh-huh. A prostě nejvíc jich je aktuálně v těch centrech. Jo. I když vlastně po covidu to tak nebylo. Teda. Centra měly svý horší období. Teďka si myslím, že se vrací zase. A na druhou stranu tady ten propad těch center umožnil vstup do těch center i firmám nebo podnikům, uh-huh. který by dřív na to neměli, protože dřív centra prostě znamenalo velký nájem. Veliký nájem, x měsíců, kaucí, velká investice a roztřepaný kolena, jestli to bude fungovat. No tak to si pak popovídáme, protože to jsou jako hodně z nich je mýma klientama, takže to tě velmi rád propojím. A výborně. To je jako moje nový hobby. Já mám pocit, že teďka ten celý trh se asi opravdu hodně ještě promění. Jak říkám, to gastro je teďka hodně posunutý do toho delivery. Hmm. A naopak mám pocit, že přijde doba, kdy naopak ti zákazníci budou si chtít víc užít to, dát si to někde, než aby mu to někdo dovezl v krabičce. Ne, že bych to chtěl nějak dehonestovat, ale ať se to možná teď nezdá, věřím tomu, že ten čas ještě jako se vrátí, kdy ty lidi to budou víc prožívat v podstatě. Ale to je otázka. To si krásně zakončil naše povídání. To je vlastně něco, co si možná asi mnoho restauratérů přeje, protože vlastně jako... Já bych jim to i přál. Ten business model v Čechách pro delivery je hrozně těžký, jako pro, jako zejména ze strany těch agregátorů. Hmm. To prostě je všem nám jasný. Takže ta ekonomika je prostě pod velkým tlakem.
No, mě nezbývá než ti popřát, aby se ti ten sen splnil, Děkuji. Aby se vám dařilo. Vlastně ten příběh Amici je strašně inspirativní, jako jo, pro mnoho. A ono to dokresluje vlastně i to, já jsem si tady povídal s Vladimírem Pikorou o takové ekonomické situaci, o těch formátech, o nový generaci, o tom, proč nejsou lidi, proč nejsou jako nějaký věci a tak dál. Takže ti přeju jako hodně štěstí. Jo, díky, my se budeme snažit samozřejmě, aby jsme to dělali minimálně stejně dobře, jak doteď, a aby se nám to podařilo. No, tak já ti přeju hodně štěstí. A díky, že jsi dorazil. Díky, já jsem rád, se účastnil. Myslím, že jsme inspirovali mnoho lidí a na závěr musíme poděkovat Dotykačce, která nám pomáhá natáčet tyhle ty krásné podcasty. Super. Takže Romane, jak se ti daří a ještě jednou díky, že jsi dorazil. Díky. Tak jo. Ahoj. Povídání s profíky od české gastronomie.